Jedu po desátý, v životě jsem nevyhrál. Ale dobře, takže výsledek házíš stranou. No výsledek je ten, že dojedu, ne? Jo, že dojede. To je to podstatný. 10x dojet, to je lepší než jednou vyhrát. Nemáš lepší na ní počkat, tady s vrbou. Je tam ještě někdo vzadu? Už ne. Díky. Dřina. Petře, ty jedeš poprvé, jak se cítíš? Dobře, že mi to připomíná tak něco jako kdysi na Hanspalce, takový amatérský opravdu. Jo. No, ty jezdíte každý rok na Hanspalce? No. Ten je ale silnější, daleko silnější ten závod. No, takový už takový profesionálnější, to je takový... Tady si asi dobře zajedu. Ještě nebliju. Je to dobrý, jenom minuta si čtvrtě. Dvě deset na celou závodu, to dojde tohle. Dej mi pokoj, víš, co mě může? Hele, tam je tam tohle. Tři minutky na celo. Klik, tři minuty, na první úplně. No, ale tam jde poslední, to zhleda. Obrátka! Obrátka, volně, volně! Točil jsem první, vyhrál jsem! Milé, milé! Ale my jsme musíte rozpadat! Jsem brokovnice! Tak ty už jedeš po šestý nebo po sedmý? Jirko, já nevím, člověče. Nevíš? Já jsem ztratil přehled. A kde ti o výsledky bylo? Po devíti? No spíš bylo to účast, na ty výsledky já nemám, Jirko. Aspoň už si po mě nechtěj. A kdo tam bude první? Drešel? Pání. To je vyřízené. 40 sekund. Padesát, Milane. Minutka. Patří tam, ten nevíte? Prosím mě. Finish pro kameru, pojď. Jak jsme na tom, řediteli? 4:10. To je hezký. Vy jste ještě v první polovině nebo třetině.
máte za sebou, kluci. 5 minut. Tak si to rozdejte, pro kameru. Váká, maká, ne. Jo, jdou spolu. To je šepký, že jo. To je výborný. No to hezky naskočilo teda. A to ještě naskočí, neboj se. Já vím. Ještě bude horší. Tak jedeme. Jedem. Tam budou pak dvě kamery v cíli, víš? Kdyby jsme se podívali na start a pak ty jeli třeba naproti ten pomalejším. Tu poslední zatáčku u toho u Beneše. Víš, jako kdyby jsme... Ale když tak zastavíme ještě tady dopravu, jo? Tak zastavte tady. Já když tak zastavím dopravu... To je blbý, ne? Není. Pojďte, hele. Já jsem stupenka, já jsem teď ty lidi.
podlazili. Já jsem tě pustil, kdybych věděl, že jsi se vystala. Já jsem si to bál otočit. Kluci, tady je čaj, jo? Neblbni, že tě to takhle zdeptalo. S amatérama tady jezdíš, profi. Tak jak se dělo? Blbě, jako češ. Blbě? Já jsem strašný hlad. Hlad jsi měl? Byla krize? Ne. No, oni to dělám po 2 hodiny. Aha. Já jsem měl tak 9 do těch kopců, jo. Prostě to jsem dávno, jsem takhle blbě nejel. Absolutně bez rezervy. To budeš mít rok? No, to je, já jsem letos neměl dovolenou vlastně. Já jsem byl na dovolený teda s rodinkou, ale kolo jsem no, jo, vlastně neviděl. No jo, to víš, děcko, vy. No, co můžeš dělat? Pak jsem měl počít za dovary kolo, jezdit tam někde. Tak já jsem nešel napít. Je k tomu i pivo, jo? Protože jsem to spočet, jo? Jedno, jo? No. Jdu poprvé. A jak se cítíš na to? No, vypadá to dobře. Vypadá to dobře, jo?